Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního trip vlogu. Dneska letíme z Prahy z Ruzyně na letiště Marsa Alam, na letošní dovolenou a letíme na 11 dní a já se vám ozvu. A celé posádky pana kapitána Tomáše Verzicha vás vítáme na palubě tohoto Boeingu 737 MAX 8. Očekávaná doba letu z Prahy do Marsa Alam je přibližně 4 hodiny a 7 minut. Své mobilní telefony a ostatní elektronická zařízení přepněte prosím do letového režimu. Jejich používání bez funkce letového režimu je na palubě letadla zakázáno. Dále vás žádáme, abyste měli tato zařízení pod dohledem a kontrolovali, zda se nepřehřívají. Notebooky a větší elektronická zařízení vypněte a spolu s kabinovými zavazadly bezpečně uložte. Během pojíždění z letu a přistání nepoužijte prosím sluchátka. Také bychom vás rádi informovali, že kouření není povoleno během celé doby letu, a to včetně elektronických cigaret a zařízení pro zahřívaný tabák. Děkujeme. Once again, good evening, dear passengers. On behalf of SmartWings, Czech Alliance, and the entire crew of Captain Verzi, we would like to welcome you aboard this Boeing 737 MAX 8. The estimated flight time from Prague to Marsa Alam is approximately 4 hours and 7 minutes. Please switch your mobile phones and other electronic devices to flight mode. Devices without flight mode may not be used during the whole flight. Laptops and large electronic devices must be switched off and stopped safely during taxi departure and landing. We kindly ask you not to use headsets during taxi departure and landing. And please also observe non-smoking policy at all times, which includes electronic cigarettes and heated tobacco products. Thank you. Vítám vás na letišti v Marsa Alam, je právě 7 hodin a 5 minut místního času. Venkovní teplota je 18 stupňů Celsia. Zůstaňte prosím sedět na svých místech s pásy zapnutými až do úplného zastavení letadla a zasnutí světelných transparentů. Připoutejte se, od tohoto okamžiku nejsou žádná omezení pro používání elektronických přístrojů a mobilních telefonů. Zavazadlové schránky otevírejte opatrně a před opuštěním letadla se ujistěte, že máte všechna svá kabinová zavazadla. Zkontrolujte obsah kapsy sedadla před vámi. Jménem celé posádky pana kapitána Tomáše Verzicha se nyní s vámi loučíme. Přejeme vám krásnou dovolenou zde v Egyptě. Děkujeme, že jste využili služeb SmartWings a českých aerolíní. Opět vás rádi přivítáme na palubách našich letadel. Teď vám ještě děkujeme za pozornost a nashledanou. Takže dámy a pánové, já bych se vám chtěl ozvat.
z Egypta, z hotelu Abu Dabach, kde jsem již dneska 5. den. Přiletěl jsem zde 8. února ve čtvrtek. A po dlouhé odmlze zde jsem se vám rozhodl natočit vlog, kde vám ukážu nějakou specifikaci tohoto hotelu a ukážeme si, co tu mají třeba dobrého k jídlu, pláž a něco takového. Nebuďte smutní, jsme to ještě celých 5 dní, takže je ještě čas na natáčení, proto jsem si to nechal takhle až na tu druhou polovinu dovolené. Tak zatím děkuju, že sledujete a nejspíš si budeme ukázat teď snídani. Tak zatím čau. Hello, say to my vlog. Okay. Hello. Ahoj, bro, jak se máš? Ahoj do Čech. Jak vidíte, mají tu i český nápisy třeba. Co se hodí? Dokumentu. Jo, jak vidíme, tady dělají palačinky. Tady máte různé ovoce. Krásně. Roasted. Máme ty donuty třeba. Jo. Oni tam ten čurák nemá říct. Tak. Say hello to my vlog. Jo, tady se dělají omelety, dělá to tu profík. Dámy a pánové, k snídani jsem si tady dal něco sladkého, vypadá to dobře a dal jsem si tady ananasový džusík a máme zde hezký výhled ven. No, je to celkem prázdné, jelikož jsme šli jako první kolem 7 hodiny, takže zde plno prázdných stolů. Tak já se vám ozvu další zajímavosti, zatím čau. Takže dámy a pánové, teď jsme po snídani a budeme si ukázat celý areál tohoto hotelu Malikia Abu Dabach, který je na nejhezčí pláži v Marsa Alam, kterou zde najdete. Takže jdeme na to. Máme zde jeden bazén, druhý bazén, takový dlouhý. Zde máte pár u bazénu. Máte zde krásné posazení. Můžete vidět i u baru. Se dá posedět. Tady máme takový studenější bazén. Ten vzadu byl takový teplejší. Zde máme mistra na ručníky. Say hi. Hi. Hi to video. Vlog. Good. Hi to video. Vlog.
You are celebrate right now. Tak. Máme zde ještě taky tamhle. Máme tobogány. Máme další možné posazení. Tady se rekonstruuje, tady budou nové pokoje ještě, by toho tady bylo více. Zde máte sprchy, když jdete od moře, což se samozřejmě hodí na umytí nohou, nebo když se chcete umýt od slané vody. Pro děti je tady taky dětský akvapark a tam je akvapark pro větší. Plus tady mají takhle hezky i vyřezávané ty stromky třeba, jakože máte úsměv u toho, což samozřejmě taky potěší. Jo, vezmu to tady ještě tudy, mohl jsem to vzít tam tudy, ale já vám tu chci ještě něco ukázat. Jo, je to ještě Kids Club, který pořádá Blue Style. Tady vidíte ty časy. To pořádá Blue Style Kroko Klub a pořádá to i česky mluvící animátorka. Takže to je fajn. Děti tady mají jakoby taky, že se tady vyřádí, takže to zní fajn. Máme tady na volejbal hrací hřiště, pak tam na fotbal. A co se mi stalo zajímavostí je, že tady třeba pojmenovávají ty palmy, jo. Jakože tady je po Polácích a tady je po Čechách, jo. Takže vidíte, že to byly v tomto Malíky a Resort 3krát a tady vidíte jejich jméno. Takže to je taková zajímavost tady toho hotelu, že ty palmy tady pojmenovávají po těch lidech. Máte WC šipku, což je tady. Tady to je taky. A tady ta už se přerostla 13. března 2016 tady byly. A kolikrát to bylo? To tady není vidět. Jsou tu často. Tady to je vidět. 18krát byli zde v tomto rezortu, jo, takže pozor. Jsou věrní fanoušci. Jo, beach volejbal. Tu máme. Pak tu máme. Tamhle šipky se dají hrát. Jo, pak tu máte. Je zde taky možnost pozdní snídaně na pláži. Takže zde za mnou je možnost pozdní snídaně na pláži, či nějakého toho občerstvení. Je tady pozdní snídaně, oběd, ten je od 12:30 do 2:30. Pak je zde ještě možnost snack time, to je od 3:30 do 5 do večera. A pak je tady večeře, ale ta není zde, ta je tam, kde jsme jedli snídani. A ta je od 6:30 do 9 do večera. Já vám ještě ukážu tady to posezení, ať vidíte taky. Takže si otočím kameru a můžeme jít na to. Takže tady je fajn posezení, můžete si zde natočit vodu, kdybyste chtěli normálně do klímku. Jo, pak tu mají nějaký hranolky, je tu pizza, pak to je tortilla s masem. A různé takové věci, mají tu ještě nějaké maso, když tak opékané. Tak. Pak zde mám bar, kde vám udělají alko nápoje. Což vypadá velice dobře. Zde je ta nejkrásnější pláž Abu Dabah Marsa Alam. Co se podmořského života a všeho týče, jsou zde želvy, dugoni a všechno takového, co byste vy jako
šnorchlisti nebo potapiči chtěli vidět a proto sem většina lidí jezdí, protože je zde nejkrásnější šnorchl v celém Egyptě, Marsa Alam, což i já můžu potvrdit, třeba oproti Hurgádě, je to úplná nádhera. Dneska je zelená vlajka, vidíte tu krásnou plášť takhle, jak se vyne až tamhle dozadu, je to taková jakoby zátoka, dala by se říci. A to je zatím pro tento vlog vše. Z hotelu, co se týče, jsem vám ukázal vše a já vám asi natočím pak ještě něco zajímavého z celého dne. Do vody nevím, jestli se potopím, jestli najdu nějaké záběry, snad jo. Takže to uvidíte taky v průběhu vlogu, jestli vytáhnu mobil či nějakou kameru. Ale přemýšlím. Uvidíme. Tak zatím čus. Takže krásné dobré ráno, a pánové. Jsem na letišti Marsa Alam a chystám se na cestu domů. Máme nějak 6 hodin a 20 minut ráno. Zrovna se rozhodnu a pro tento vlog to bude skoro vše. Já vám natočím pouze cestu domů a budu se na vás těšit do dalšího vlogu. Tak zatím čau. Já spolu s mým kolegou Petrem Šípkem bychom vás chtěli přivítat na palubě tohoto Boeingu 737 verze 800 a to SmartThings 1223 do Prahy. Jsme byli připraveni k odletu, za malou chvíli zavřeme dveře od letadla, po startu dráhy 33 se pěknou prvou stáčku, stočíme na město Hurgáda a budeme stoupat do naší cestovní letny 36 000 stop. Letíme přibližně 4 hodiny a 45 minut a nemůžete očekávat výlet s možností nějakých turbulencí fyzické vzdušné prostoru a poté přiklesání do Prahy. Pokud vás zajímaly ostatní informace o našem letu, jakož například naše rychlost, výška nebo trať, tak tyto informace najdete na našem palubním portálu MyWings TV, kterému se připojíte přes Wi-Fi na vašich telefonech a nebo tabletech. Já se vám moc účastním před klesáním do Prahy, abych vám podal aktuální informace. Děkuji za pozornost a přeji vám hezký let. Ještě jednou dobré ráno, vážení cestující, jménem SmartThings a českých aerolinií bychom vás rovněž chtěli přivítat na palubě letadla. Mé jméno je Kateřina, jsem vedoucí kabiny na tomto letu. Své mobilní telefony a ostatní elektronická zařízení přepněte prosím do letového režimu. Jejich používání bez funkce letového režimu je od tohoto okamžiku zakázáno. Dále vás žádáme, abyste měli tato zařízení pod dohledem a kontrolovali, zdali se nepřehřívají. Notebooky a větší elektronická zařízení vypněte a po dobu pojíždění, vzletu a přistání bezpečně uložte. Během pojíždění, vzletu a přistání se také prosím zdržte používání sluchátek. Upozorňujeme, že na palubě letadla platí zákaz kouření, a to včetně elektronických cigaret a zařízení pro zahřívaný tabák. Děkujeme.
space and time. And I know how things will seem so fragile in our shells. And it's not so binary how we journey to ourselves. So how can I help watching the clouds pass through? No clue of the time, no reason to be so doomed. We all know the skies for the first time. We draw the lines, just read in between. I'm chasing you. Čas 11 hodin a 1 minuta a venkovní teplota vzduchu plus 8 stupňů Celsia. Zůstaňte prosím sedět připoutání až do zhasnutí transparentu, připoutejte se. Od tohoto okamžiku nejsou žádná omezení pro používání elektronických přístrojů a mobilních telefonů. Zavazadlové schránky poté otevírejte opatrně. Před vystoupením se ujistěte, že máte všechny své osobní věci a zkontrolujte obsah kapsy v sedadle před vámi. Jménem celé naší posádky se s vámi nyní loučíme. Přejeme vám pohodlnou a bezpečnou cestu do vašich domovů, případně do vaší cílové destinace. Děkujeme, že jste využili služeb společností SmartWings a českých Aerolíní a budeme se s vámi těšit opět brzy na shledanou na palubách našich letadel.